lepší. Chtěla se vás všechny přivítat na naší krásný vánoční měsíce, která bude dnes plno překvapení, vystoupení, dokonce i návštěva k nám přijela, takže to bude o to víc zajímavé. Já vám všem přeji krásný sváteční prázdniny. Velkým samozřejmě pohodu. A já bych chtěla přivítat našeho moderátory, kteří budou celou naši besídku moderovat. Klárka a Míša! Neboj, určitě Ježíšek pocíme, že něco schová, uvidíš.